Tady Poša Gondra. A Pošťák Ondra, nemyslím, jakože bych v pracovní době natáčel, jak předávám někomu doporučené dopisy, včetně jmén, adresy a čísla občanky, to ne. Ale jeden kolega z práce mi tak začal říkat. Důvod, proč se nacházím na Tyršově nábřeží, je ten, že pokračuju natáčení krásy Rožnova pod Radhoštěm. V minulém díle jsem točil nábřeží Dukelských hrdinů a omylem jsem uvedl Tyršovo nábřeží. Takže to potřeba uvést na pravou míru. Když dostanu tyhle ulice na Tyršovo nábřeží, to je zde, jezdím více, jak na nábřeží Dukelských hrdinů, tam dostávám minimální počet dopisů. Takže mám na mysli, vím kam jedu, ale ten název se mi občas prohodí. Že řeknu, to jsou Rožnovské pivní lázně. Zdravím pana Kupčíka a personál. Jste tak lázeňské hosty. Přijďte do Rožnova, lidičky. Je tady fajn, jsou tu fajn lidi. Budete spokojení. Tam lze potkat i nějakou celebritu občas. Jako českou celebritu. Tak, pokračujeme v prohlídce. Tady je soukromé jesle. Takže žádná školka. Otázka, jak je to s tím názvoslovím? Tam byla bývalá zvláštní škola, dnes už se to jmenuje praktická škola. Dokonce tam byla psané základní škola. To už člověk pomalu nepozná, jestli je v ústavu nebo v základní škole. A tohle říkám záměrně. To byl pokus o vtip, aby má videa byla trošku i vtipná. Takový přihlouplý humor. Samozřejmě to není myšleno, že by se člověk chtěl vysmívat někomu, kdo musí tento typ škol navštěvovat. Tady tohle je už ulice Průkopnická, to už není Tyršovo nábřeží. Nahoře je cesta do Vítče. Tam je to pěkný kotár. A ještě firma Retigo. No a právě tahle ulice pokračuje směrem na hlavní světelnou křižovatku v Rožnově pod Radhoštěm, kde se nacházíme. A následně přechází cyklostezka. To bude, myslím, lepší záběr s tadyma. Ta ulice potom přechází dále a už se jmenuje Nábřeží Dukelských hrdinů. Takže se jedná už o jinou ulici. Tady vždycky v zimě, anebo i na podzim, když je zima moc, nebo i v březnu, jak ještě zima, jako chladno, tak tady u té Bečvy, řeka Bečva, tak tam bývá, jak rozvážím dopisy, vezmu to přes chodník, tam bývá
pěkně chladno. Takže tady už jsou bytovky, už nejsou rodinné domky, ale ta ulice, ta jak začala rodinnými domky, tak také jimi aj skončí. O čemž se brzy přesvědčíte. Kláda, nevím, jestli aby nenatočil ty, u těch aut ty SPZ-ka, protože když vidím nějaké videa, tak oni je zamlžují, což já neumím. Takže otázka je, proč to takhle dělají, jestli je to fakt nějak postižitelné. Takový malý splávek. Tamhle vzadu další část, které se říká Bučiska. A já to zeberu potom zrovna na krytý bazén a jdu si po šichtě dát takový menší trénink. Touhle cyklostezkou se dostanete do Valašského Meziříčí, napřed do Zubří. A tamhle vzadu už je ulice Meziříčská. Tady tohle už taky je ulice Meziříčská, první dům. Tam bydlel kamarád Martin Vojtovič, než se oženil. Ten nevím, kde bydlí. Tímto ho zdravím. A to bude konec, protože už jsem tu ulici celou přejel. Mějte se fajn.